Nevypadá úplně opečně. 210 korun za chleba? Každopádně Mefy, dík za 9, čus, ne? Kváso, dík za 50, nazdar, ne? Vítej v dnešní točaleře, ty kundí hvízde. Snídaně za 900 korun? Proč je tak drahá? Protože je v Praze. Čo se děje, zřejmě? Že jo. A nebo je někde, a nebo je to plot twist? A starý fotr vůbec není v Praze. Vás starý fotr dnešního videa. A my jsme si tady s kameramanem říkali, že my jsme vlastně na tomhletom kanále ještě nikdy nenatočili žádnou snídani. Nebyli jsme vlastně v žádné restauraci ani v bistru na snídani. A snídaně jsou přitom v Čechách víc a víc modernější. Víc a víc Čechů chodí do... Já bych skoro řekl branče, což je jedna epizoda, jak jsem poznal vaši matku, kde Marshall hledá parťáka na branče a pak si myslí, že je gay a on si myslí, že je taky gay. Restaurací na snídaně. Snídaně většinou najdete v nějakých bistrech, v kavárnách, někdy i v restauracích. U nás je totiž problém natočit snídaní, protože my stáváme pozdě. Jo, my si to přiznáme. My jsme prostě... Tohle jsem měl dneska říct Metlovi. Metlo, pro mě je problém Oreo turnaj. Proč, jakoby, málo peněz? Ne. Já vstávám pozdě. Prostě spáči. Takže je těžký natočit snídaní, protože většina těch snídaní je do těch 11 až 12 hodin. Ale jsou i některé podniky, kde jsou snídaně delší. A to jsou ty naše podniky, kam se budeme dneska. Černý Vinohradek je místo, kde dělají brunch jako celý den. Nejlepší místo. V Praze. Protože jsme tady už několikrát byli, ale nikdy jsme tady ještě nic nejedli. Takže my se půjdeme podívat do prvního podniku a dáme si něco k snídani. Máš hlad dneska na snídani? Ani ne. Ani ne? Takže máš. No a já si myslím, sorry, že do skecání a pojďme se do toho rovnou pustit. Jdeme dovnitř. Pojď kamera. Hele, takže my jsme uvnitř a já musím říct, že ten prostor je fakt jako mega velký. Jo, což se mi líbí, že to je takový vzdušný. Jsou tady velký stoly, je tady hodně míst. A to je bývalá Baťova továrna. Co je jako hodně zajímavý, je to, že to tady vlastně hodně lidí používá jako kancelář. Jo, stálý snídaňový menu, že to není jakoby denní menu, jako to někde bývá, že každý den je jiná snídaně. Možná to nějakým způsobem mění. A podíváme se, co bychom si dali. Máme tady. Čeho mimochodem to mi připomíná. Metla sedí u tří monitorů a přepíná kamery, když se hrál ten Pac-Man. Jo? Přijde tam Andulí se svojí partnerkou, chápeš? A Metla reálně, on je 8 let na Twitchi, on dělá partnera velký části českých streamerů. A on tam sedí a... Já říkám, co je Metlo? A on. Oni píšou Bůba, koukej, jak tam přišli holky, oni furt píšou Bůba. Říkám, Metlo, ti skoro 40. Obsluhu, dobrý den. My teda klasicky vždycky k nám při obsluha my vždycky pošleme pryč, to už je taková naše tradice, protože nám to vždycky trvá, než si něco vybereme. Máme tady slané a sladké. Na co máš dneska chuť? Ty asi sladký nedáš, viď, moc? Takže dáme něco slaného. Opečený kváskový chléb s avokádovou pomazánkou, člověče, to by mohlo být hodně dobrý. Já mám rád avokádo. Aha. Turecká vejce, vaječná omeleta, já myslím, že tady jako... Čele, v té vesti restauraci to nevypadá, že to bude stát někde. Mě zajímá jenom ta, kde to stálo 900 kč, chápeš mě? Hail to the king, baby. Máme tady... Jak jsem říkal, že nemám dopoledne hlad, tak už ho mám. Hlad asi není hlad, ale je to jako chuť. Vypadá to hodně zajímavě. Máme tady vlastně ten kváskový chléb, který by měl být teda opečený. Nevypadá úplně opečený. 210 korun za chleba? Kámo, to kdyby viděla moje bába, tak řekne. Ty pražác, Vojtas, počúvaj, Vojtas. Tady chleba, tady sůl, a tady posol si to, až posolený chlebíček se škvarkama. Užívej, kamaráde. Výrobní cena 12 kč. Ta avokádová pomazánka, rajčatový salátek a máme na tom nějaký kopr. Samozřejmě máme tady i tu naši omeletku, která vypadá fakt pěkně, tam parmezán. Máme tady k tomu bylinkové máslo, opět rajčatový salátek takhle vedle a opět opečený chléb. A pak tu máme ty krásný... To je vnitroblok, vlastně, tam mají meetingy, politici, co čekáš? Čet, oni počítají do těch podniků. Chodí pražáci, ale ne pražáci, co tam jsou v nájmu, studenti, chápeš, v jedno pokojáku za 20 káv. Chápeš, jakoby ty. Tam chodí pražáci, co mají zděděnej byt, nebo ho kupovali a mají na hypotéku za 2% zastropovaný, jo, ještě za ceny, které byly 7 let zpátky, takže teď to mají. A co jako, kámo, beru 60k, nezájem, rozumíš mi? Snídanka za 2 kilča, toustík, a co jako? Tam chodí finanční poradci, jako víš co, ale takhle, já ty ceny jsou v těch hip podnicích, oni takovýhle jsou nejenom v Praze, třeba tady v Liberci je Dok, který je skvělý, ten mám rád,
Nicméně ty ceny tam jsou docela dost podobné v tomhle tom ohledu, ale ty snídaně tam jsou prostě boží, ta prezentace je boží, to místo je boží a je to jedno, ne z mála míst, ale jako z menšího počtu míst v Liberci, kde fakt jako můžeš vzít i Pražáka a nebude... Tím myslím třeba Lukáše, že jo? A řekne ti, jo, to je vypadá skoro jako na Karlíně. I toho Michala bych tam vzal a určitě by řekl, jestli mu tam líbí. Lidský vejce, to je hodně zajímavý, je na tom taky čerstvý kopr. Musím říct, že jsem to takhle teda ještě nikdy jako neviděl a nejet a jsem na to teda hodně zvědavý. Jdeme první do té omelety. Určitě bych si namazal ten chlebík s tím máslem. Máslo je pěkně mazatelný, což mám rád. Protože když máslo není mazatelný, tak je to špatný. Vypadá, že si ho dělají sami, no. A ona je rozkrojená, ne? 220, ještě si to mažeš sám. Ne, asi. Já bych čekal, že přijde číšník a namaže ti to a k tomu ti naleje ještě víno, chápeš mě? Dobrý, i za půl roku, děkuju, Tom Fish za 15, děkuju. 650 za 5 kusů chleba a kopr s vejci, GG, Pražané. No, půl, takhle, hele. Je krásně kyprá, to se musí nechat. A taková bledá, viď? Taková vybledlá trošičku. No, takový mám rád svoje no, holky. To je jako víno. Je sice taková bledá, ale je ve mně hezky kyprá, jak by měla být. Není to určitě... Okej, už držu. Tohle už nemůže pokračovat. Taková omeleta. A dám si k tomu tady chleba. Vypadá taky pěkně, je hezky opečený. Blinkový máslo super, je osolený. Je tam malinko česnek. Jakoby takhle, víš co, teď, jakoby teď nad tím ohrnu, ale jak říkám, 2 kila, bro, kdyby tohle to dělal v Liberci a mělo to rozvoz voltů, tak nežeru nic jiného. Když se výjimečně probudím před 12. To je jako dobrý, za 2 kila docela jako malá porce, já si myslím, že pro nějakého střízlíka nebo pro nějakou ženu či dívku si myslím, že porce adekvátní. Reálně to je adekvátní komplet, porce i pro Michala a pro všechny ty vlastně, co jako si hlídají kalorie. I s tím vlastně chlebem, tak se jako najíš. No. A chleba je super, tyhle, to mi chutná moc, no já bych to snědl úplně v klidu jako. A ještě bych si jako pochutnal. Salát vypadá moc hezky. Olej, nějaká zálivka. Vajíčka na rozvoz, no nevím. Cibulka. Hele, v Ústí, a teď jako ano, Ústí dělali, normálně byla restaurace, jo, co rozvážela branče a byli úplně. Já mám prostě rád snídaňový jídla prostě. Napište mi do komentáře, kdo má radši snídaňový jídla, než obědový jídla. Takováhle omeleta. Já? Vlastně vyloženě, branče, bych jedl klidně celý den. To byl vyloženě ta zápletka té epizody. A tohle to by si dal klidně k obědu. Tak a pojď na ty turecký vejce. Tohle to vajíčko je jakoby napůl uvařený. To je vejce? Je to... Aha. To v řeckým jogurtu. Tohle musím ochutnat, to jsem člověče nikdy nejet. A jako vypadá to fakt zajímavě. Miluju ty vajíčka, když jsou takhle. Když si dělám třeba na topinku. Můj obličej, když to vidím. Nekecej, ty vado. To je zajímavý recept, člověče. Ten řecký jogurt, ten vajíčkům naprosto skvěle sedne. Jako. A ten kopr, ten řecký jogurt. Já jsem říkal, že včera ještě drej, ty jsem se vrátil z Norska, možná vlastně se máme dohromady. Dobře. No, to jako skoro, jako kdyby v Norsku byly trošičku jináčí platy. Skvělý, normálně. Trošku, ale jenom. Ten řecký jogurt je ještě okořeněný nějakým kořením. A když si dám ještě na ten opečený chleba, jako jo. Žádný jídlo není vhodný na rozvoz a stejně si to všichni objednáváme. To je velká myšlenka. To je velká myšlenka, no. To je velká myšlenka, prostě. Žádný jídlo není optimální rozvoz, tyve. I ten Paul Reich říkal, kamu kdo objednává rozvoz, je kkkt, která restaurace to dělá, zradila gastroprůmysl. Přišel covid a najednou už to vozil všude, že jo. Pizza rozvoz, ne, já si říkám, jako co pizza, vole, jak konkrétně, ty vole, ti už chodí, že ti někdo doveze pizzu, jim ho, ty vole, tam není rozdíl. Samozřejmě, když to kudy, nebo to trvá dlouho. To jako nic nemá. Průměrný plat tam je 105 tisíc korun. Kamo bro řekne prostě, máme se tady dobře oproti Norsku a pak casual dropne, že tam je průměrná mzda 100 000. A já bych to chtěl jako vyzkoušet. To je opravdu skvělý recept jako. Tohle mě úplně minulo, člověče, ale... Hej, kamo, ale celé stvě, mě úplně fascinuje to vejce. Já bych si jako nikdy neobjednal řecký jogurt s vajíčkem. A je to fakt skvělý. Tohle stálo taky 215 korun, a tohle si myslím, že když sníš, tak seš fakt jako... Já si to právě... Jo, aha, no já si říkám, tam je ten řecký jogurt v tom, já říkám, že to přece dává smysl. Proto se Konde vrátil do ČR.
No tak u Kondeho je dobrý, že víš co, on, když je Konde v Norsku, tak z Twitche vydělává úplně stejný peníze, jako když je v Česku. Když jsi streamer a máš z toho značný příjmy, tak je tak trošku, kde bydlíš, že jo, dokud je tam dobrý internet. To znamená, že on a celá rodina můžou mít značně méně nákladný životní styl v Česku, když odsud může streamovat úplně to stejný, co by streamoval v Norsku. To nejsou jenom žloutky, je to celý vajíčko, je to pod tím jogurtem, nebo za mě bomba. Pojďme se pustit do toho, na co jsem se vlastně nejvíc těšil. To je jako kdybych já platil 100k nájem měsíčně a streamoval z New Yorku, když můžu streamovat ty vole z Třebíče, chápeš? Já jsem na začátku zapomněl říct, že tam je vlastně ten losos uzený, že jo? A je to tady. A teď pozor, chat, teď je ten nejdůležitější argument. Norsko asi bude trochu víc woke, v tomhle kontextu je u nás líp. Ne asi, kámo, konečně to někdo řekl. Norsko podle mě ještě není woke, ještě nepadlo na rozdíl od zbytku západu, kámo. Jojo, bro, no ale víš co, taky není úplně moc woke, speciálně po volbách, no Slovensko, ty vole, víš co, a to je podle mě vodost levnější. Mě úplně nejvíc chutná, prostě já úplně miluju. Nechce se mi to úplně rozbořit, protože to vypadá hezky. Je tam i ten kopr zase opět, jako ten mě vůbec nevadí, ten mám rád, no. Těším se na to, jak malej kluk, ty vado, jako. Tak jsem to hezky ukrojil, ne? Hele, máme gay prezidenta, jak víc woke můžeme bejt? No já si myslím, že Norsko to má taky, takže hej. Tyhle chutě miluju, ale avokáda pomazánka je slabá. Všiml jsem si, že ty věci nejsou nějak přesolený, přechucený. U těch dvou jídel mi to nevadí. Tady tu zeleninku já mám rád, že je trošičku jako ochucená. Ten uzený losos mi strašně chutná, to je věc, kterou miluju. Tyhle. Já nemám rád losos. Je to vlastně losos. Věc, na kterou jsem se těšil z celého toho dnešního menu nejvíc, ale vlastně mi chutná nejméně. Nejvíc úplně, co mi zachutnalo, tak jsou turecký vejce, které jsou fakt jako hodně zajímavý a hodně zvláštní, ale strašně chutný, a omeletka. Tohle to je takový hodně nudný. My samozřejmě budeme chtít ochutnat ještě nějakou snídaní, ne? Co? V Česku je taky mimo, v Česku je woke, protože top streamer je gay. No tak jakoby, tak když to dneska bylo vidět, jak se ten Hajzet lísal k tomu Jaroslavovi vedle toho Pac-mana. Na to, nevím kam pojedeme, protože dneska to je v režii kameramana a nechce mi to... Bratři v Kristu jsou jakože první closeted gay evropský prezident, debilci ale zapomínají na Klauze. Říct, tak já doufám, že mě veme do nějakého dobrýho podniku. Ty vole, já mám důl. Takže my jsme venku na jedený, já jsem teda jenom ochutnával kameraman docela do sytosti. Vlastně ta útrata dneska za tu snídani byla 680 korun. Je to pálka, jako nebudeme si říkat, že není, jako dá za snídaní 680 korun, teda za 3 snídaně a za jednu vodu je poměrně dost. No ale my se vydáme do dalšího podniku, který mi kameraman ještě stále pořád tají. Čet, já reálně, já jsem měl moment, kdy jsem fakt se tam moje, hele takhle, vy to nazvete žironezou, mě se sepnulo to, jako mě se to sepnulo prostě, můj jako už, že OK, tohle je maras. To bylo přesně to, kámo. Když jsme byli s Lukášem a s dalšíma, tak jsme byli. A teď jestli to byla, buď to byla ta michelinská restaurace v Praze, anebo to byla jinačí, ale taky jako hodně drahá, že tam necháš třeba za člověka prostě 2500 jako za večeři. Nebo je taky. Víš, kde mě to fakt jako... Kdy očividně ten podnik moc dobře ví, co dělá a fakt tě jako kostuje za hodinu, fakt jako prostě má jako minimálku a potu odmítají. Ty odevřeš to menu a je tam... Půl litr filtrovaný vody. Jako opravdu prostě, hele, tady si voda a takhle ti naleju za 120 korun. A je to to nejlevnější jako z vody, nebo stále to, co si vlastně můžeš jako prostě ty objednat, že jo? Že tam jako, že když chceš něco pít, tak se prostě jako nedostaneš po to. A ta voda, ta prostě, jo, že kdyby tam, hele, víš co, když tam máš třeba, já nevím, kolu za kilo. OK, chápu, ale opravdu tam prostě odevřeš. Filtrovaná voda, 120 korun. Já na to koukám. A i když jsem neplatil, tak mě to tak tohle z toho, že bych normálně byl schopný, kdybych tam platil, tak bych se zdvihnul a šel se vždycky napít na haj pod kohoutek, abych se vrátil zpátky k tomu jídlu. No, tak jsem zvědavý na to. Doufám, že to bude nějaká petelice, když s tím děláš takovýhle tajnosti. Jako, jo? No pojď, jdeme, no. Takže my se nacházíme u dalšího podniku, který se nachází na Letný a jmenuje se The Farm. Je to vlastně podnik, kde mají snídani, teď se podržte, celý den.
No to je vlastně to, co já jako vždycky stávím. Snídat celý den je úplně to vlastně nejkrásnější. Podnik vypadá takhle zajímavě na pohled i zvenčí i zevnitř. Uvidíme, jak nám bude chutnat. Třeba to bude. A to říká milionář? No jasný, ale ty víš co, tady jde o ten koncept, který vyšetluje jako roky, ale tadyhle to tričko stojí ty vole 700. A jenom kvůli tomu, že jsem milionář, kdyby to triko mi někdo řekl, hele, ale stojí 4 500. Já si ho můžu dovolit, 4 500 pro mě nebude asi jako ty nějaký průser. Ale jako proč? Ptáš se jako proč, chápeš mě? Proč jako si dával za triko, kde víš, kde tak nějak leží ty vole ta jeho hodnota? 4 500, chápeš mě? Tak to samý to je. Se 120 korunama za půl litr vody, rozumíš mi? Fajn. Vody do... Chápeš mě? Takže my jsme uvnitř, jak jsem říkal, podnik parádní. Tady ta Balenciaga. Dobré, ale tady jste 4,5. Usměvavá, vtipná, to mě hrozně baví. Mají tady jak sladký snídaně, tak tady mají samozřejmě i slaný snídaně. Oni vlastně mají teda jak snídaně, tak samozřejmě i brunch, což je teda v Praze jako velká móda, ale nejenom v Praze. Samozřejmě fitness obecné Lívance. Máme farmářskou snídaně, což je něco jako na ten typ tý anglický snídaně, kde máš nějaký ty vajca. Pití je to jediný, na čem restaurace vydělávají. Broskyčko, kámo, ale mně přijde, že v gastroprůmyslu ty můžeš vybrat asi milion píčovin a naskládat je na sebe. My nemůžeme danit dýška, protože jinak bychom museli platit těm číšníkům slušnou gáži a to si nemůžeme dovolit, to bychom zrujnovali. Voda je jediný, na čem vyděláváme, jo. Prostě to je furt jako něco, že reálně ty furt, kamo, každý gastro, do kterého přijdeš, tak ty vole některý mají prostě tu drzost ti vlastně jako tvrdit, že jakákoliv jináčí změna by je vyloženě, oni jsou třeba jako prostě fakt jako 1% ty vole obratu od totálního bankrotu. Když bylo EETčko, to nás, kamo, jestli nemůžeme pořídit terminál, to by nás úplně zrujnovalo. Kreditky nebereme, protože toho 0,5%, který je tam poplatek, ty vole, jo, za tu kreditku, tak prostě, ty vole, to by nás úplně zrujnovalo. Bro, už pust to video, to je furt japing. Kompre, ten píčus tady furt píše hovna, mě to sere, ty vole. On tady prostě furt bude psát nějaký skurvený sračky. Já ti říkám, ty vole. Že doslova u další restaurace on napíše, voda tam stojí 120 korun, protože mají nájem 500 000 měsíčně a jinak by se jim to nemohlo vrátit, sorry, ale to je Praha GG, jakoby restaurané. Já už normálně to ztratím. Obásky a to já mám úplně strašně rád, jako mě strašně chutná, jo. Dokonce trhané maso na... Jestli Broskvička 002 ještě něco napíše, ještě jednu zprávu od Broskvička 002, uvidím v chatu. Chat! Tak máme tady to jídlo a já si říct, že to teda vypadá fakt jako pěkně, ty vano, nečekal jsem. Vejce Benedikt, jsou tam dvě obrovský vajíčka. Ty pičo. OK, boys, všichni kam. Je to vlastně na dvou, nebo na jednom krajici chleba, který je vlastně rozkrojený, vejpů. Je tam vlastně šunka opečená. Jo, vypadá to fakt hodně dobře. No a pak tu máme ty rosty s tím lososem. Máme tam kopr, máme tam crème fraîche. To vypadá taky moc pěkně. Já bych určitě šel jako první do vejce Benedikt na chlebu. Protože to samozřejmě nám nesmí úplně moc vystydnout. Já bych to chtěl, že ho takhle dá do té pusy s tím chlebem. Neříkám, že ne. Takovýhle chlebíčky byly dneska součástí cateringu. Takže chat oficiálně Metla zařídil lepší catering než Michal z Medmonku. Jakoby nečekal jsem, že to někdy řeknu, ale hej. Vejce Benedikt, holandská omáčka, nastrouhaný křen, šnitlík, kámo. U kámoše na vile jeho táta pořádá swingers party a vodu z kohoutku tam s citronem dává za 50 korun. Takže ty mi chceš říct, že kámoš tvýho táty mě může vymrdat do prdele a já budu stejně míň vomrdanej než v té michelinské restauraci, kde za to chtěli 120, jo? Ty pičo, to je neuvěřitelný, co si fakt dovolujou ty Pražáci zasraný. Naprosto měkký chleba. Ten moment, kdy doslova můžeš jít na swingers party a být míň vomrdanej než v restauraci v centru, to je prostě nádherný. Já ti nevím, kámo, ať tam chodí turisti, no. Vůbec nevadili. A vlastně ani večeře. Miluju vajíčka. Miluju, kámo. Teď jsem viděl nějakou studii, že když běží z jedno vajíčko minimálně denně, že si snížíš cholesterol. Jeba, ten chleba. Jo to jo, ale ta studie počítá s tím, že tvůj kalorický denní příjem není 6 000, víš? To potom to jedno vajíčko neudělá z takový rozdíl. Úžasný, člověče. Samozřejmě cena je trošku vyšší. Jsou to dvě vajíčka na jednom chlebu a stojí to 207 korun. Zase opět, je to cena za nějaký oběd, jo? Ale mě to fakt jako chutná, mám tyhle ty věci strašně rád.
mají dobrý ten chleba. Vojta, znám lidi v Praze, co nechají za snídaní pravidelně každý den 10 tisíc, takže pokud je poptávka, bude cena. Kdo nechává za snídaní 10k, to je co za pražáky? Kde hlavně utratíš 10k za snídaní? Já chápu, že utratíš 10k večer v klubu, ty vole, v pátek v Praglu. To jako chápu, jo, ale jako, kde dělají snídaní? Takhle, já už jsem to pochopil. Sorry, to byl vtip, já už jsem to pochopil, ono. To je ta snídaně, co tě spruží prostě v tu sobotu, já ve vrý, v pohodě. Snídaně šampionu. Takže to vůbec nebyl špatný nápas s těma snídaněma, se nezdáš, tyhle. Dobrý. To je vlastně skvělý. To jsou vlastně úplně odlišný jídla, než co většinou vlastně jakoby na tom kanále testuje. Tak, to ti tady nechám, tu půlku, no a teď se pojďme podívat ten bramborák, tam už ta cena je docela vysoká. Vlastně tohleto stálo... To jsou pražáci v centru, panák za 4,5 tisíce atd. Ok, čet, mně přijde, že píšete reálně věci, které nejsou prostě real. Kde pošle mi okamžitě odkaz na podnik, kde stojí panák. Ne láhev vodky s 10 Red Bullama pro celý stůl, ale panák 4,5 tisíce. Ukaž mi to. Kde? Pošle mi odkaz. 277 korun. Je to real, já jsem ten panák, čet. Už máš v dobrý restauraci opravdu dobrý oběd, jo. Do háje. Ale to je výborný, kámo, ta placka je teda excelentní. Bistro Williams Ostrava. Já měl párek v rohlíku v Praze za 86 tisíc korun. No ale ty si zapomněl říct, že to je kvůli tomu, že ten rohlík na nádru stál 45, ale pak tě přepadli v Sherwoodu. To je fakt dobrý. Je to drahý jako kráva teda. To musím říct, že i pro mě je to poměrně jako drahý jídlo. Ale mají to ty kuci dobře udělaný. Nebo holky, nevím, kdo tam je. Přijde mi to, že to dělají na sádle. Třeba to je dobrý. Ten losos k tomu dává krásnou chuť s tím koprem. Kamaráde, tohle je jako fakt dobrý jídlo, no. No ono to vlastně jako bramborák nechutná, jak říkám, chutná to spíš jako hash brown, což vlastně já mám rád strašně. Nekobar.cz, čeho to není podle mě vlastně podnik. Žádná mouka, tohle je hodně podobný, no. To si musím udělat doma. Vždycky vykrádáme ty recepty, ne, v těch restauracích. Všimáme ty internety. My si zapneme Google a všechno najdeme. Ale tohle je fakt dobrý. A teď si počkáme na ten třetí zázrak, což by měl být teda vlastně chleba s trhaným masem. Tam jsem taky hodně zvědavý. Tak a máme tady třetí věc, a což je nádherný, opravdu nádherný chleba s hromadou, ale fakt s hromadou trhaného masa. Pod tím máme krásně kolslov salátek, máme tam polníček a nahoře máme řeřichu. Jako to vypadá fakt jako dobře. Zase jsem spěděl u Babiše. Zase. Ne, nešel bych do Babišovy restaurace. Ale tohle vypadá hodně dobře. Tak já to rozkrojdu na půl, ne? Co ty na to? Ten chlebíček je naprosto skvělý. Ten je úplně měkký a ještě jak je rozpečený. To zní dobře. To se ti líbí takhle, kameramane. Tohle masa tam je docela dost, viď? Není to úplně nic, co bych si jako úplně fakt tady posadil a řekl, je to bomba, špatný to úplně není. Trhaný mají poměrně dobrý, není to úplně rozdrbaný na ty malinký vlákínka, což nemám jako rád, mám rád, že jsou tam jako opravdu větší ty kusy toho trhanýho. Trhaný má dobrou chuť, je tam na tom trošičku barbecue omáčky, což je taky super, že to není celý zalitý. Tohle není špatný. A už to není můj favorit dneska teda. Ten konslov vůbec není špatný, člověče. No jaký dobrý. No chleba je v topu, kámo. Je úplně dobrý, víš, že tě chutnalo. Vojta z Ostravy u radnice, dáš kilo za oběd a jsi přežraný jako prase a ještě k tomu tam vařej báby. No takže si za kilo dáš ty vole obídek a místo desertu si prostě dáš jednu z těch báb. Máš to nakřivo. To je fakt, to zní jako reálně dobře. A víš, že tam máš tu vodováhu, viď? Dneska teda musím pochválit kameramana, že mě jsem jako vzal, protože on to tady samozřejmě zná, už tady párkrát byl. A já jsem do poslední chvíle nevěděl vůbec, kam jedeme. Ale překvapení, nekecal. Většinou to tak, když řekne, že to je někde dobrý, tak mě to moc nechutná, ale dneska si se trefil, tyhle. Dneska to bylo fakt dobrý. No, hele, my to dojíme a řekneme... Ne, ty to dojíš a my si k tomu něco řekneme v NKU. A v NKU, kde bude Nirvana. Před už je konec videa. Dobré, já jsem myslel, že půjde do podniku, kde bude opravdu snídaní 900, že bude ten jeden chlebíček za 900, chápeš? Jak to byl vyloženě troll. Ale každopádně je moc hezké. Moc hezké. Výplaty v Teplicích, to už jsme viděli, že? Já vám to pošeptám. Tu, co ještě dropnu můj oblíbený Refresher.cz. Ne, vlastně Refresher.sk je lepší, protože má menučko.
nejoblíbenější show moji. Pa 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 pa. Jakože snídaně za 300 korun je OK. Prskvička, já jsem ti, OK, sorry, já jsem tě varoval. Nemůžeš říct, že jsem tě nevaroval. Fakt, ty nemůžeš říct, že jsem tě nevaroval. Promiň, ale prostě, jestli někdy napíšeš unban request a napíšeš do něj modi, nikdo mě nevaroval, tak jsi skurvený lhář. Já jsem tě varoval. Jestli napíšeš ještě jednu jedinou zprávu do tohle toho chatu, dostaneš permu. Ty jsi vědomě napsal jednu jedinou zprávu, dostal si tu permu. Sorry, já nedělám ty pravidla. Dobře, dělám, ale ty vole, byli jsme všichni srozumění, ne? Navíc ty vole snídaně za 3 kila v Praze, teď do prdele přesně jak tady tento kapíše. Kurva, teď jenom to kafe, ty vole, tam jsi schopný dát třeba 150 za kafe. Ty vole, ve Starbucks snídaně, ty vole, za 3 kila, úplně normál. Dobré, každopádně, co refresh reska? Tohle rande jsme viděli. On špatně pochopil pravidla. Čemu musí napsat to, co každý bílej podvodní, když ho chytnou? Špatně jsem pochopil pravidla. Nevidím žádný na palubě. Co? OK, chat, tohle kurva nikdo neklipujte. Tohle to, OK, chat.